A máme tu druhý díl z Flatoutka. Měl jsem už udělaný ten druhý, vidíte tady. Natáčel jsem to, jenže se mi to hodilo do lišty. Stoplo se to a nevím, prostě tak. A nakonec jsem do první. Myslel jsem, že to mám natočené a no, takže už asi půjdeme druhý, ale první se podíváme do garáže na nějaké vytunění. Jaké bys motor, kolik stojí motor, se podíváme. Odolnost, akcelerace, to je dobré, tady tohle. Jo, trošku odolnosti a to nevadí, kolik to stojí. Wow, tolik moc. Podíváme ještě na něco jiného. Převodovka. Váha míň. Odolnost víc. Wow, tak to si koupím. A ještě něco. Nějaké kola by to chtělo. Jo, to si koupím obě dvě, tak toto. Tak. A jdeme na další závody. Závodit. To ještě nemám, tak jdeme. Tohle co je? To je na čas závodění a to je radši toto. Máme mapu Water kanál. Nepatří mezi mé oblíbené moc. Ale snad to nějak dojedeme. Sliboval jsem, že bude video z Need for Speed World, ale nejde nám tu net, tak jsem se rozhodl natočit z Flatoutka. Wow. Fakt skoro nic nevidím. Kolikátý jsem? Třetí, jo. To není špatné. Já spíš na smíky hážu. Tyjo, kolik nitra mám. Hned využijeme. Tam to radši nebudu stříhat. Tady toto, právě že tady tohle mi dělá největší problém. Takže já si naberu vždycky nitro a tam to nějak prosvíštím s tím nitrem. Nitro ještě víc. Jsem druhý, to nechci. Chci být první. Wow. To vyberu. Ne, nevyberu. Ten první mě štve docela. Že ho nějak zneškodníme. Proto tam nejezdím, protože bych skončil jako on. Ta židla nechci.
Sorry za menší výpadek. Hodili se mě to do lišty. No prostě jsem to tam a projel. Poprvé. Do prčic, ne, no, mana. Jeď, auto jeď. Auto jeď. No, takže tohle půjde asi od znova. Ale ještě není po všem. Tak zkusíme to ještě dát. Zkusím to tu nějak projet nad ním. No. Vidíte, stylově jsem to projel. A ten se tam vím. Teď mám velkou časovou rezervu, takže to asi dám. Půjdeme na další závod. Jo, tak. Finish Quantum. A jdeme na další závod. Jason Walk. Jack Beton. Ten to dává nejvíc tým. Já jsem získal kolik? 0 CR, ale jsem první v počtu bodů. Takže pak dostanu ještě víc CR. Nejlepší závodníci mistr. To žluté auto se mně líbilo. Tak teďka se mě to dost ceká, takže sorry. Musím to tu probortit. No, dobré. No. Jsem 8. Protože ti ostatní to jak si zdrtili a zválcovali mě. What? Vezmeme to spodem. Wow. To se ale seká. Ještě, že ty FPSka nemám jedno. Aspoň trošku. Mám FPSka. No, takže mě úplně zrazil ten první. Tak to musím tady takto jet. Tady je cíl. Tady ty šikmé zatáčky. A jedeme. Růžové auto, fuj. Ne, vypadá dobře, ale já bych si takové nekoupil, radši to červené. Takže jsem 8, takže to vůbec nedávám. Zkusím se ještě nějak dostat na tu první pozici. Ty vado, ty to tak neházalo. Tak možná. Ale asi ne. Jedeme. Tady to stříhnu. Jej, to jsem. No, takže máme tu Magora, červené auto. To mě nejvíc štve, když mě tam někdo tak prostě mě tam někdo úplně tak vykotí. No, jinak valím pro první místo.
Ten jezdí taky spodem. Dobrá volba. Tady tohle nesnáším. Upřímně to nesnáším. Ale asi nechci zakříkovat, ale dobře to jede. Jo, to už mám v kapsi. A dojíždím z první pozice. Jak si to tam vyrovnává. Takže nazdar příště.